Dnes je mým hostem Mary z Mary Flowers Art, bývalá modelka, která pro svou rodinu změnila životní směr. Dnes její dny naplní květiny a je spokojenější a šťastnější než kdy dřív. Pojďte si to poslechnout. Ahoj Mary. Ahoj Luci. Tě tady vítám. Jsem ráda, že jsi za mnou dorazila do podcastu Czech Connection. Domlouváme se vlastně už docela dlouho, ale to jenom teda z toho důvodu, že jsme se obě dvě stěhovali. Je to pravda. A kdo je vlastně tady vedle mě nebo naproti mě, tak to vám může, nebo jak i my dvě se známe, tak to vám může říct tady můj host právě. Tak, já teda všechny zdravím ještě jednou. S Luckou jsme se potkali úplně shodou okolností tak, že vlastně my jsme byli sousedky a potkali jsme se normálně na chodbě, jakože jsem se říkala, tady je nová holčina, tak se jdu seznámit, tak jsem šla na chodbu. No a tak jsme se jako rozpovídali a Lucinka hledala právě někoho na svatbu, na dekorace a na květiny. Tak mě to strašně oslovilo, tak se říkám, hele Luci, tak já ti vlastně tu svatbu můžu jako zařídit, udělat ty květiny a tak. Takže to vlastně bylo takový naší první seznámení. A já jsem teda byla hrozně ráda a byla, nebo hrozně ráda je podle mě i slabý slovo. Jsem byla nadšená, že mám v tom baráku, který to byl dům hrůzy teda. To byl. A tohle bylo takový to světlo tam prostě, který to celý rozářilo, že tam mám taky kreativní duši, která ale teda má neskutečný práce. Víš, to děkuju. Nádherný, úplně jako zlížím k tobě, je to neskutečný. Mimochodem nepotkala jsem skoro na Instagramu, tím, že sleduju tebe, tak by se dalo předpokládat, že mi tam budou vlastně vyskakovat tvůrci, kteří by mohli být jakoby na podobné úrovni. No za celou tu dobu, co my se známe, se to nestalo. Opravdu. Top. Nikoho lepšího jsem tam jako neviděla. Tak to děkuju. Vlastně ono ještě hodně lidí neví o tom, že my neděláme jenom klasické květiny, já dělám spíš ten art, takže kolikrát dělám něco a říkám si v tom momentě, že to udělám třeba jinak, jo, takže pak z toho vyplyne nějaký umělecký kus a děláme to strašně moc, jako od té doby, co se známe, tak my jsme se posunuli úplně mega daleko. Jak jsi přesně řekla, že nemáš třeba jako vázaný květiny, podle mě, nevím, do toho nevidím, ale nějaká jasně daná disciplína, jdeš podle nějakých kroků, ale ty máš art a během toho si právě rozmyslíš, že to jako... Přesně tak. Že jako je to úplně každé dílo, každá kytice je umělecký kus, nebo každý výtvor dekoru nebo věnce, prostě je to umělecký kus. A základem je to, že vlastně já se strašně neráda jako opakuji, jo. Takže já se snažím udělat ten exkluzivní kus, takže každý klient dostane pouze jeden kus. A já to můžu teda potvrdit i vlastní zkušenosti, protože jak už bylo zmíněno, tak já jsem si nechávala u tebe dělat výzdobu na svatbu. Která byla bezkonkurenční. Tak to jsem ráda. Jako pozor, můj muž vlastně, pamatuju si moment, nevím teď, jestli jsi mi to říkala, ty nebo přímo můj muž, ale můj muž, prostě muž, jo, ten na ty kytky, on se v tom moc nevyzná, že jo. To je asi každý chlap. Ale on přišel a říká, hele, tak to se zbázníš, až to uvidíš, protože ta se ti prostě trefila jako do vkusu, seš to ty tam v těch kytkách, vidím tě. Jo. Tak když už tohle řekne muž, ano. to jako podle mě musí, a já když jsem tam pak přišla, tak teda jako klobouček. Prostě to je další kapitola, když vlastně toho klienta jakoby znám, tak to je strašně důležité, protože vlastně si odposlechnu, co má rád, co nemá rád, jako a pak podle toho to vytvořím na míru, protože můj květinový art se jmenuje Mary Flowers Art, to je vlastně to, že to dělám na míru. Pro každého, úplně pro každého prostě svůj exkluzivní kus. To byl vlastně takový docela už hezký úvod. Nám to tak hezky, podle mě, jak se známe. Jo, je to taková pohodička. To byl takový příjemný. Dejte si kafíčko, klidně se to stopněte, dejte si kafíčko, čajíček, zabalte se do nějaký hezký, příjemný, vonavý deky a pojďte si nás poslechnout. A my vám toho řekneme daleko víc. Ano, přesně. Já bych teda začala celý ten příběh, tvůj osobní, vlastně, který se trošku prolíná s těma začátkama té kariéry, že jo? Tak jak to všechno vlastně bylo? Kdo byla Mary předtím, než sedíte ano, přede mnou? tak
míry předtím a byl to spíš takový jako koníček, že já jsem vždycky ty květiny chtěla dělat, ale jako něčeho jsem se bála. A musím říct, že začínalo to spíše tak, že já jsem se věnovala 7 let modelingu v zahraničí. A každá ta cesta vás vlastně zatahuje dál, takže vám přijdou nějaké super příležitosti, jak do Číny, tak do Asie, do Milánu, jako kamkoliv. A vy se nestačíte divit, jak jako s časem stárnete, jo. A teďko, když vlastně mě bylo už 30, tak mi začaly chodit úplně takový ty nejlepší nabídky, třeba jakoby modní přehlídka pro Elisa World, jo, jakože úplně nejlepší, co mě potkalo v té mé kariéře. A v tom vlastně hnedka takhle na startu, no. A hnedka v tomhle tom vlastně jsem si říkala, že už jsem starší, jo, takže jsem si trošku připadala taková jako babička v modelingu, protože mě bylo fakt 30, jo. Funguje to vlastně tak jako baletu teda. Přesně, ale jako pokud jako vypadáš mladě a máš prostě hezkou pokožku, držíš nějakou dietu, tak jsi pořád jakoby atraktivní modelka. Jo, žádoucí. Já jsem s tím neměla vůbec problém jakoby s věkem, ba naopak, třeba čím jsem byla starší, tak jsem dostávala víc nabídek. Jo, takže třeba ve svých 29 letech jsem fotila pro Chanel v Malajsii a to jsem jako říkala, že to je unreal, že to není možný. No a potom vlastně všem se vrátila domů a jeden den mi můj muž vlastně řekl, že Míri, musíš se jako rozhodnout, že buď vlastně kariéra, modeling, anebo rodina. Takže jeden den 8. března, si to pamatuju, 6 let zpátky jsem měla sedět v letadle a letět vlastně na svůj další trip s modelingem. A já jsem se rozhodla jakoby zůstat doma. Takže jo, já taky, hele. Obrečela jsem si to 2 měsíce, dennodenně jsem se budila a říkám, už je konec, už vlastně mě už je 30, už jako asi je čas se rozhodnout opravdu, jestli jako jít pro tu rodinku, anebo jakoby pokračovat v modelingu. Tak jsem to jako zabalila. Fakt to bylo hodně těžký, bolavý a místama jsem byla úplně jako přímo nesvá. Dalo si přednost rodině. Ano. Ale jeden den jsem se zbudila a říkám, dobře, tak teď znovu prostě vstávám z hůru a jdu prostě makat. Tak jsem začala na internetu hledat jakoby floristické kurzy. A vyloženě v zahraničí, protože mě baví vlastně to, co jako tvoří ty umělce jakoby v zahraničí. Což vlastně neříkám, že Češi to dělají špatně, to jako ne, to vůbec jsou tady umělci, kteří jako odvádí výbornou práci, ale tím, jak já jsem jako pořád byla prostě nakloněna k té Asii, tak já jsem chtěla vědět, jak to vlastně funguje. A to i tím, že vlastně v roce 2020, já jsem byla vlastně v Indii ještě, s takovým jakoby menším kontraktem na 2 měsíce a tam jsem vlastně dělala jednu fashion show na Fashion Weeku pro Vogue. A teď vlastně to tam bylo celý nastřadaní jako květinama, vyloženě jakoby celý prostředí to ozdobili tak, ten pódium, že byl prostě celý květinový, ale takový ten spíš botanical style, jo? A já jsem si v tu chvíli zastavila a říkám, já to taky chci umět dělat, já to vlastně jednou budu dělat, jenom jsem nevěděla, jak k tomu dojdu. Tak vlastně v tom momentě, že když jsem se jako zastavila u toho počítače a hledala jsem tu cestu, tak jsem našla kurzy v Malajsii. Je to LFCD, jakoby Floral Design a oni mají 2 odvětví, takže mají jakoby v Singapuru a v Malajsii. Tak já jsem říkala, tak jako Singapur fajn, ale tu Malajsii už znám jakoby strašně dobře. Už jsem tam byla 2krát s modelingem, už jsem tam prostě poznávala ty designeři. Tak jsem říkala, tak jo. Tak jsem šla za manželem a říkám, Pavlíku, prosím tě, ještě mě pust na tu poslední cestu. A on říká, no ale nejedeš s modelingem, jako nebudeš to tam dělat. Říkám, ne, já si jdu dělat ty floristické kurzy. Tak mě jako pustil, jako to děkuju ze srdce. A já jsem tam dorazila, vlastně já jsem si platila sama ubytování, takže všechno bylo na mě, na mých zádech. A ten kurz byl docela, musím říct, i drahý.
Ale já jsem si říkala, dobře, tak prostě to nějak zvládnu. A jenom taková vsuvka, ta investice se ti ale předpokládám vrátila, jako jsi ráda, že se Ano, to rozhodl. ano, milionkrát. Jako to opravdu. To jsem neskutečně vděčná, jako to je boží zázrak. Mně, když tohle někdo řekne, nebo takhle, třeba za mnou chodí klienti, jsou v začátcích a já říkám, nebojte se té jako investice, já chápu, že je to jako risk na tom startu. Ale když si vyberete dobrou věc, tak se vám to prostě strašně rychle vždycky vrátí a dobrým vrátí. A musí to cítit srdíčkem, že opravdu to je to správný, jo. Já jsem to takhle pocitovala, tak vlastně se ještě vrátím trošku k té Malajsii, že jsem tam dělala kurzy a mezi tím, jak tam byla už ta databáze klientů, tak mě pořád volali, Míry, prosím tě, máme fashion show, chceš pro nás ještě chodit? A já říkám, no dobře, ale prostě mám floristické kurzy, tak jsem se vždycky domluvila, že jsem si vzala omluvenku prostě na těch kurzech, tak jsem šla Fashion Week. A ten třeba druhý den následující místo jedné lekce jsem měla třeba 2. Takže my jsme vlastně měli 6týdenní kurz a bylo to 3krát do týdne. A my jsme se učili dělat floristické vazby, věnce, prostě všechno možné od nuly. Normálně jsme, funguje to jako matika, že jsme dostali prostě několik kytek, nějaký prostě florál, příklad, co máme udělat a podle toho jsme se drželi, takže opravdu jsme ty kytky sázeli do toho flowerboxu podle toho, jakoby, co jsme měli od učitelky poručeno, jo. Takže to bylo strašně zajímavé. Ale ještě se trošku vrátím k tomu, že vlastně před modelingem, když jsem jako vlastně začínala, tak já jsem ještě dělala kytky pro kostel, protože já jsem věřící jakoby pravoslavní. Ano, já vlastně ten příběh, to je zajímavé. Ano. Takže vlastně já jsem ještě kytky byla v takových těch začátcích jako v kosteli, takže vlastně ten začátek šel od kostelu, pak vlastně já jsem vždycky byla pryč s modelingem, třeba jsem se vrátila na měsíc, 2 domů a zase jsem šla třeba do kostele, tak jako jenom jako koníček dělat, jo. No a vlastně už po tom návratu z té Malajsie, tak jsem se vrátila, založila jsem si Instagram, no a vlastně 5 let dřiny, až to vlastně je teďko, co... A myslíš, že ty začátky, ta myšlenka vznikly právě už v tom kostele? Jakože vlastně si řekla, ale jsem to dělala a bavilo mě to? Určitě mě to několikrát prolínalo hlavou, že si říkám, já jsem se hrozně vždycky u těch květin jako uklidnila. Říkám, to je super, ježišmarja, to mě baví. Úplně prostě ta práce s kytkama, jako asi se každý bude smát, ale já miluju i to čištění kytek, jako mě nevadí třeba, já nejsem úplně nervózní, že to musím jako vyčistit, jako od těch listů, já jsem jako naopak to vnímám jako takový relax, jo, takže jako mě to prolínalo hlavou milionkrát a vždycky to byla taková uniková cesta, že co když jednou jako skončí modeling, což vlastně jako přišlo na řadu, že vlastně já se fakt jakoby začnu věnovat těm květinám, takže ty už to viděla takhle do začátku. Ano. Vlastně. Já jsem hrozně tvrdohlava, takže nějak tak, no. Je super, že já bych řekla, že ty jako osud do toho zasáhnul, že se nějakým způsobem skrz tu víru dostala ke kostelu, kdy může dělat květiny, pak prostě se vydala profesní dráha modeling a pak tě to prostě vnitřně vrátilo k tomu, co děláš teď, protože si cítila, že to je to správné. Ano, já jsem se bála jako vlastně si připustit myšlenku, že mi bude třeba 31 nebo 2 a já vlastně budu bezdětná, nešťastná, protože modeling je fajn, ale není to prostě na celý život. Jo, tam taky jako prožíváš takový to různý období, když vlastně tě pomalinku týrají, jo, jsi tlustá, nebo přibereš tamhle, musíš hubnout, nebo ti useknou pocketmany, prostě tam taky jsou prostě takový cesty, o kterých se moc nemluví, jo. A já jsem říkala, že jednou o tom fakt všechno vyříkám. To by mě zajímalo, ale to klidně můžeme natočit ještě jako jeden díl. Jo, klidně se sejdeme pak, ano. Protože to je přesně věc, kterou bych klidně ráda rozebrala. Otevřela to zákulisí tady to. Takový to i hnusniny, jenom hezky, přesně, že jo. Takový ty prostě takový to peklíčko, no. Přesně, ono vlastně ten modeling, lidi vždycky vědí, ježiš, ta fotka je krásná, ale jako co je zatím, to nikdo neví. A to je vlastně ale v každém oboru. To je pravda. Jenom tady si myslím, že jedou takový docela drsný praktiky. Ano, to je pravda. Tak to se k tomu vrátíme. To je správná a můžete očekávat, to je dobrý, očekávat druhý díl našeho společného podcastu Platy Směry.
Ano. Vzpomeneš si na přímo moment, kdy jsi řekla, že tohle chci dělat naplno? Jako opravdu takovej ten rozhodnutí a pak už to... Jo. Vlastně, když tak nějak ten modeling skončil pomalinko, ale jako úplně ještě ne, protože já jsem ještě pořád pokračovala fotit tady v Česku, jo. A když přišel vlastně covid, najednou jste doma, jako třeba týden, 2, 3 a jako nemáte co dělat. Tak dobře, vyklidíte celý byt, nebo umyjete okna, ale co dál? Tak vlastně covid mě dokopal si říct, že okamžitě se teďko rozhodni, co budeš dělat. A já jsem najednou začala vyrábět věnce. Ale ne, že bych si jako vydělala peníze, protože já jsem v ten moment jako byla úplně prostě freestyle, jakože ani nezaměstnaná. Já jsem se čerstvě vrátila, že jo, jako po modelingu, takže já jsem neměla žádné ičo, nic prostě, jenom jako svobodný styl života. A teď najednou jsem se říkala, dobře, tak dělám věnec pro kamarádku, pro segru, pro známí a najednou prostě jsem psala segře, chceš věnec na dveře? Jo, chci, tak jo, tak já jsem tak jako prostě dobročinně dělala hodně věnců. Jako no tak, ale ty začátky jsou už vlastně jakoby oslovuješ známý nebo prostě někoho a děláš tu práci jakoby zadarmo. Za první se tam trošku jakoby trénuješ si to, formuješ se, zjistíš, co tě baví, co tě nebaví, pak už si můžeš jakoby vysvětlit. Přesně tak, takže vlastně to bylo... Jo, skvělý. No a byly teda chvíle, kdy jsi naopak nebyla jistá, že to je ta cesta a že to vyjde? Já se musím vrátit zase k těhotenství. Tam to bylo trošku jako takový složitý, protože já jsem se nedokázala vlastně představit, že já za chvíli budu maminka. A od toho ještě mám jako vykonávat svou práci, takže já jsem měla strašné obavy, jak to spolu jakoby dát dohromady. Jak to jako bude pokračovat, jak dokážu jakoby pracovat s miminkem. Ale to musím říct, že jakoby naopak mě to posunulo tak daleko, že jestli tady zde sedí aktuálně nějaká maminka, která se jakoby bojí být těhotná a vlastně porodit mimčo a pak jako společně skloubit práci s miminkem, tak se vůbec nebojte. Je to naopak prostě to, co vás posune daleko a budete úspěšné spolu s tím miminkem. Já teda ještě dodám, že ty byty, ve kterých my jsme teda společně vlastně bydleli v tom jednom domě, byly maličkatý, to bylo 2 kákáčko. Jo, my jsme měli 2 kákáčko taky. A ty si vlastně hodně věcí dělala právě v tom bytě, že jo? Ten začátek vlastně, když jsem ještě tak jako dělala jako koníček, tak to já jsem dělala, že jo, v bytě, prostě já jsem neměla žádné prostory. To až vlastně s časem. Takže vlastně to, co jsi teď řekla, že to jde i s tím miminkem, tak to jde i v tom malém prostředí, nemusíte mít určitě žádnou kancelář, vyložení nebo prostor, kdyby se to dalo tvořit, že opravdu to jde. A hlavně jakoby... a stejně to jde. A jako vlastně... Hlavně se fakt nebát začít, jako, i když to jako první moment vnímáte jako takový to koníček, tak stejně prostě začnete a dopředu a ono to pak jednou prostě vyjde. Jako tady živý příklad. Musíš to cítit v tom srdíčku. Tohle jsou příběhy, které, když to cítíš v srdíčku, když si tím to je pravda. Tak to pak takhle vyjde. Skvělý. Možná bych teď ráda se ještě trošičku vrátila vlastně k tvýmu rukopisu, co na těch svých dílech vlastně zanecháváš. Napadá mě první otázka. V Čechách nebyl žádný kurz, který by vlastně naplnil to tvoje očekávání a proto si odcestovala a vybrala si ten kurz zahraničí? Určitě byl. Ale jak říkám, že vlastně mě vždycky lákaly ty asijské technologie vyloženě v podání někoho, kdo je jakoby z té země, což vlastně já jsem měla učitelku, která jakoby pochází z toho Singapuru a vlastně ona mi předala tolik toho, že jako já si myslím, že to je dokonalý, co jsem jako vybrala. Samozřejmě jako v Česku tady je spousta umělců a spousta jich je i teď, od kterých se jako můžu učit taky. Ale nevím proč, mě to spíš tahlo do té Asie a já aktuálně vlastně i mám všude v popisku, že dělám spíš ten asijský styl. Jo. Ty tvoje květiny, vazby, mají hodně jako specifický rukopis. Já si myslím, že nevím, jak byl vedený ten kurz, ale stejně si myslím, že se v tom hodně jako podepisuješ ty, že jsi opravdu našla to svoje. Jak bys to popsala, ten svůj signature v tom?
Můj signature bych řekla je hodně emotivní, takže já se řídím svými emocemi. A vlastně to, co vytvářím, tak to vyloženě přichází jako opravdu jako intuitivně, emočně, jak to cítím já, jo. Takže prostě je to takový to art, který já nedokážu úplně popsat nejlépe, teda než Já si myslím, že takto. když řekneš, že to je vlastně umění a v tom je takhle ještě, v tom je velký opravdu rozdíl v té tvý práci, že to prostě nejsou standardní květiny. To je důležité určitě zmínit, že jsi opravdu umělkyně a že do toho opravdu ty emoce jako patří. To našlo. Já jsem třeba, to taky trošku řeknu ještě, že třeba první 3 roky já jsem nechtěla ani květiny balit do obálu, protože mi to přišlo jakoby hodně neekologicky, jo. Takže já jsem pořád vázala květiny, já jsem vyráběla ručně z drátku takový karkás. A vlastně jsem do toho dávala kousíčky stromu nebo kůru do kolečka toho karkásu a dovnitř jsem dělala vazby, protože to bylo hlavně to, co chci jakoby tím lidem jakoby donést a ukázat, že to taky jako je možný prodávat něco takového nebo něco takového prostě někomu darovat, jo. Ale stále jako ještě až doteď ty zákazníci tomu trošku nerozumějí, tomu stylu asijskému, ale to je v pořádku, prostě ne každý to musí jakoby pochopit, to je pravda. A já si myslím, že když by tady bylo 100 floristů, tak každý si najde svého zákazníka, takže určitě, se o to vůbec určitě, jako nějak určitě. nestresuji. A ono prostě, a to je v každém oboru, každý si vždycky někde jakoby něco najde. Podle mě se trošku tluče nějaká jejich představa s tím, co ty vlastně děláš a samozřejmě někdy se k tomu zákazníkovi musíme přizpůsobit, ale fakt tam musí prostě být ten náš jako rukopis, protože přece jinak by to nedávalo smysl. A já osobně, kdybych vyhověla zákazníkovi jako ve 100%, tak mu nedodám takovou kvalitu. Jako Přesně tak. A vnitřně se necítíš tak spokojená, že jo? Já to mám úplně stejný. Jako nemám problém uvázat klasickou květinu z růže nebo jakýchkoliv jiných květin, ale nenaplňuje mě to tolik, jo? Takže vlastně to umění, když mi klient dá volnou ruku, tak já jsem úplně go crazy. To je krásný, ano. No. A když to říkáš takhle, jsou pro tebe důležitější emoce nebo estetika v té tvorbě? No, tak tady někdy v mé tvorbě jsou důležité emoce a někdy ta estetika. Opravdu jakože já třeba vzlížím na to, že třeba dělám svatbu, dekoruju stoly, tak podle mě to musí být prostě dokonalý, jo, prostě nepřežehlený ubrous, to nepřijde do úvahy, jo, takže opravdu to musí být esteticky úplně jako hezky. A pak vlastně i z toho plynou ty emoce, že jsem pak jako spokojená, říkám si, dobře jsem to udělala, jo, takže já jsem takový trošku i puntikář, aby to bylo prostě všechno dokonalý. Což mě přivádí na to, že to je prostě náročný a to je přesně to pozadí, který ty lidi nevidí. Ano, to vůbec. Že jako hotový produkt neznamená, že se napíchaly kytičky a nashledanou, že jo, prostě. Jako zatím stojí tolik práce, že si člověk vlastně neuvědomuje, než to všechno dělá. Takže to, co tě třeba odlišuje, je právě to, že nejsou to jenom květiny, ale že jako v tom konceptu chceš, aby to vypadalo dobře. Což třeba můžu říct jako já z té svatby, dokonalý, prostě všechno. My jsme řešili spolu, že jo, vázičky, který ty máš k dispozici, který já mám k dispozici, jaká kytka se do jaký vázičky. Přesně to tam tak. zakomponovala prostě neskutečně. Ano. Takže komplexní služba, já to musím říct jako znova, že je to tak. Prostě tady tak to jsem ráda. Že i bych to mohla doporučit moc. Můžu vám doporučit obrátit se, jestli potřebujete květinou výzdobu. Tak se můžete obrátit a dostanete opravdu jako 150% službu. Garantujeme. Ano. Květiny pro tebe jsou produkt, jako prostě produkt, nějaký tvůj produkt, nebo je to něco, skrz co ty můžeš jakoby buď svýmu klientovi něco sdělit, anebo ten klient může třeba právě na svatbě sdělit takhle něco o sobě tomu okolí. Každopádně je to spíš to druhý, takže vlastně všechno, co dělám,
Je to vlastně, co já vyzařuju a vlastně, co ten klient po mně chce, jo. Když si řekne, že Míri, prosím tě, tak růžový kytky tam nedávej, lilie nedávej, tak já se prostě přizpůsobím tomu klientovi. Ale zároveň mu něco ještě nabídnu navíc a řeknu, hlejte, tohle se hodí, tohle ne, jo, takže já se snažím furt jako smlouvat trošku, protože chci vlastně, aby ten finální výsledek byl prostě ideální, jo, takže ze mě to trošku. Je nutný říct, že ty klienti se bojí a oni nám do toho mluví, protože se bojí vlastně, jak to jako dopadne, že jo. Je to Přesto, tak. že mají nakoukanou tvoji práci, vědí, že to děláš dobře, vybrali si tě, tak stejně se bojí, aby i jakoby tohle bylo dobrý a je to v každém podnikání. A je to normální. Je to normální a pro tohle to jsem třeba otevřena svým klientům jakoby non-stop, jo. U mě se neděje nic strašného, když mi napíše třeba nevěsta jako 11:30, což byla teďko poslední svatba. A psala, že ještě něco potřebuje dořešit. Je to OK, jo, prostě je to její svatba, chápu, že stresuje, ale zároveň neúplně ráda o víkendech, jako když tě někdo ruší. Ale opravdu já se snažím na všechno reagovat i hned, odepisovat i hned, nebo když prostě nemůžu, tak píšu, že prostě nemůžu, odepíši třeba za hodinku. Prostě snažím se jako fakt být vstřícný. Je to jako servis prostě navíc a není to vyčerpávající? Několikrát jako je, ale je to prostě moje milovaná práce a já se toho strašně vážím prostě, že ty klienti si mě vybrali jednak, po druhý, že jim můžu opravdu poskytnout svůj servis. Po třetí, že prostě, jak se říká, náš zákazník, náš pán, jo, doteďka prostě to tak jakoby funguje všude, takže se snažím opravdu jako ty klienti pomalinku hyčkat, jak to jde samozřejmě. Rozumím, tak jasně, nemůžeme si to dělat po sobě. Tady máš, buď spokojená. Přesně tak. Ty máš za sebou v kariéře jeden velký milník. Asi víš, na co narážím, nebo milník. No. Velký kariérní takovej bod, který já jako vidím, že díky tomu, co tvoříš, jak tvoříš, tak ti byla nabídnuta teda účast v Miss Czech Republic. Jo, je to tak. Můžeš nám říct potom něco víc? Určitě, no vlastně, jak to začínalo. Vlastně všichni asi znáte sama Dolčího, takže jeho přítel, nějak jsme si jako navzájem lajkovali fotky, takže jeden den mi psal, že by hrozně rád objednal květinu u mě, že sám má narozeniny nebo něco, to si teď už nevybavuju, a že by chtěl nějakou uměleckou květinu, protože ten člověk vlastně sám je umělec. Tak jsem se podívala profil a trošičku prostě tu tvář toho člověka bych viděla vlastně, co vyzařuje, a v určitém okamžiku jsem se spojila nějaké barevné provedení, nějaký umělecký styl, co bych mu chtěla uvázat, tak jsem uvázala prostě netypickou květinu, nepravidelný tvár, hodně výraznou, takže až prostě do extrému, jo, fialovou, růžovou, červenou a modrou. Prostě jsem spojila takový barvy, které se skoro jako netradiční. Jo, a květina se strašně líbila, takže vlastně asi takhle jako 3krát jsme si prohodili spolupráci v tom, že jsem dělala tu kytku narozeninnou, pak sváteční a potom vlastně sám přišel s tím, že jakoby mi chtěl nabídnout teda jakoby spolupráci s Miss. Takže vlastně na schůzce jsme se osobně potkali s Táničkou Makarenko, tak tam jsme si jako prohodili řeč a z té doby vlastně začala ta spolupráce a až doteď. Až doteď. Ano. A to skvělý, protože za mě to je určitá jako prestiž pro tvoje podnikání, že opravdu přesně, že si tě našel někdo takhle, sám tě oslovil, protože jo, to jsem moc ráda. A já třeba i ty holky, které vlastně soutěží, tak já vlastně se vždycky ptám na šatičky, co budou mít jako ve finále a koukám se na tvářičku těch holek, prostě jak vypadají a teď si říkám, že prostě tam by byla vhodná taková květina, ale samozřejmě jako třeba minuloroční květinu mě posílala Tanička, že prostě její navrhářka bude mít určitý druh šatu, že by chtěla třeba přibližně udělat
prostě nějakou květinu, tak jsme se trefili do toho obrázku, takže musím říct, že kolikrát to je takový, že mi klienti pošlou fotku z Pinterestu, nebo to je úplně v pohodě, samozřejmě, a já podle toho dělám tu kytku, jako na tom není nic jako to. Inspirace. Je to inspirace, ale já nikdy tu kytku neopakuji, neokopíruji nikdy, protože není to v mé režii a hlavně prostě já mám svůj umělecký styl, což jako je úplně odlišný. Jenom jako řídím se vlastně barvama, tvarem, ale pak si to udělám po svém. A co všechno pro Miss Czech Republic vlastně vytváříš nebo dodáváš? Dodáváme květiny pro vítězky a taky občas děláme i slavobráno nebo fotostěnu, když je finální večer. Jo, to je vlastně tady tu práci můžete vidět na tvém Instagramu. Ano. Klidně ho trošku odpromuj tady. Instagram. Jo, můžete nás najít na Instagramu, je to Miri Flowers, na konci je 7, protože je to moje oblíbené číslo. A tam máte spousty všeho, protože vlastně já všechno dávám na Instagram, absolutně všechno. Máš ho velmi vizuálně silný, chtěla bych říct. Velmi Fakt, jo. Já vám odkaz dám do popisku, abyste si to mohli najít co nejpohodlněji. Jak moc odpovídá tvůj Instagram realitě? Tak, já bych říkala na 100%. Protože na 100% já tam nikdy nedávám fotky, co vlastně není moje práce nebo nějaké kopírování, to vůbec prostě. Já třeba to vybírám intuitivně, že si prostě u toho sedím a řeknu, jo, tohle to nám dneska, tohle zítra a hlavně já nemám nějaký řád, kdy to musím zveřejňovat, prostě já se řídím pocity a kolikrát mi byla i nabídnuta spolupráce, prostě, že mi budou dělat jako sociální sítě a tak dále. Já jsem se říkala, ne, já to tak nechci, protože vlastně já vím, že jsem třeba vytížená kolikrát pracovně, ale jako i po té únavě si prostě ráda sednu u toho telefonu a prostě si upravím tu fotku a přidám ji na Instagram a i napíšu pod tou fotkou ty pocity, co já cítím, nebo vlastně co já můžu nabídnout. Jako pro mě to není práce navíc, protože já to fakt jako miluju. Vnímáš ho jako prodejní nástroj? Určitě. V dnešní době je to jakoby skoro jeden z nástrojů jako nejdůležitější. Jo, přesně tak. A web pro tebe vlastně přináší ti taky nějaký jako klient? No, Jako je to tak já ještě musím zmínit, že webovky mi tady zpracovává Lucka a... Musím říct, že to bylo na startu tvé kariéry a udělali jsme takový jako... jak bych to řekla, základní vlastně web pro tvou tvorbu. Já si myslím, že dneska už by si zasloužil zase mnohem... Obnovit, tak obnovíme. Musím odpovídat kvalitě tvých služeb. Jasný. No a vlastně vždycky klienti, když prochází jakoby ten web, tak říkají, že to máte strašně hezky udělaný, že je to strašně super, takže jako fakt sklízím jenom jakoby dobré komentáře a všem se to líbí, takže až do teďka. Já teda už tam vidím spoustu věcí, které bych zase prostě jako upgradela, protože samozřejmě i moje práce jako posunula taky dál. Ale jsem strašně spokojená, takže kdo by chtěl webovky, tak tady je Lucinka. Výborně. No a ještě mě zajímá, přemýšlíš nad obsahem strategicky nebo intuitivně? My jsme to teda trošku nakousli, já bych spíš řekl, že to je ta druhá varianta. Strategicky občas, jo, říkám si, dobře, tak teďko frčí tohleto, tak prostě tam zveřejním tohleto. Ale hodně taky intuitivně. Jo, takže já to mám jakoby... Jo, přesně tak, propojené to je. Tak ono je to asi dobře. Prostě v dnešní době, že jo, nástroj jako sociální sítě, já bych říkala, jeden z nejdůležitějších. Je to tak. Já jako sama za sebe, za své podnikání můžu říct, že ten web je taky hrozně důležitý, jo, z jsou důvodů. To by bylo na jiný podcast. Ale jo, určitě. Ale kdo tam chce dělat, tak... ta strategie, okoukávání těch trendů třeba. Já si i myslím, že bez toho webu to je takový neprofesní, že prostě ten člověk neví, od koho si vlastně koupí ten produkt, jo. Řeknu v mém případě, že prostě já nezveřejňuji na svém Instagramu hodněkrát jako sebe s květinama, protože na to není čas. Ale kolikrát jako mi píšou... A kdo to jako dodává ty květiny, jo? Já říkám, no já jsem Míri.
Že vlastně ani nevědí, odkud to jde. Ano, a to se přesně na tom Instagramu děje a na tom webu a ty tam tu část i máš. Já jsem vlastně, že jo, jméno, máš tam fotku svojí rodiny, aby Ano. opravdu prostě jakoby nakoukli trošku, aby viděli, že jsi otevřená prostě. Přesně tak. Jo, takže ano, ten web je zase k tomu, aby si trošku ukázala víc jakoby ze sebe a taky se tam můžeš víc jakoby rozepsat. Je to tak, protože nemůžeš říct úplně každému klientu, kdo jsi, co jsi, No. ale v momentě, když klient prostě bude mít chvílku, tak si to jako hezký otevře, přečte a i vidí prostě ten krásný web, vidí prostě ten krásný obsah, má nějaký prostě stisklý informace, co si třeba měla za úspěch a tak dále. Prostě je to hrozně přehledný. Mhm. No tak na tom Instagramu taky se nám to prostě pošoupává dolů, že jo, jakoby ty jednotlivý ty a tady se prostě vypnou ty informace, které by tam přesně úspěchy a budou vždycky dohledatelný snadno. Přesně tak. Dohledatelný a v krátké. Pak je to super. Tak to jsme trošku do mojí kariéry, ale to nevadí. Nebo takhle, jsem ráda, děkuju. Ale já si myslím, že taky si zasloužíš prostě opravdu, aby o tobě vidělo co nejvíc lidí, protože já jsem s webem nesmírně spokojená a nikdy v životě nebudu přemýšlet třeba o změně nebo najít si někoho jiného. Vůbec nepřijde v úvahu, jako. To je krásný. Děkuju moc. Je spokojenost. Web a sociální sítě ti generují nějaké klienty, dejme tomu, a zakázky. Ano. Jak bys popsal svého typického klienta? Můj typický klient je hodně neatypický. To tím, že prostě kolikrát za mnou přijde klient s takovým jako crazy nápadem. A teďko já na té schůzce jako sedím úplně klidná a teďko začne, to je skvělý, pojďme to realizovat. A on úplně na mě kouká, Míri, vážně, jakože fakt to realizuješ? Já říkám, no to je skvělý, prostě co nejvíc crazy nápad, tak já jsem pro prostě. Takže řekla bych, že to je prostě takový jako, já si myslím, že můj klient prostě je skoro každý člověk, který jako chce pochopit umění. Jasně, jo. Jasně. A jsou to spíš ženy nebo muži? Nebo Spíš ženy. Spíš ženy. No. Ale teda víme už, že i muži, že jo? Ano. Ale pak jako mám třeba, ku podivu musím říct, že mám třeba nějaké svatby, kde vlastně květiny se mnou domlouvá, jakoby budou si... A přesně tak. Jako, ať to není tak jako častý, ale už jsem měla párkrát jakoby, tak jako svatební schůzku a teďko prostě ten chlap říkal, který kytky tam chce mít, jo, takže... Dobrý, ženy, inspirujte se. Ano. Předat část těch 150 věcí, které musíte na tu svatbu řešit tady na vašeho budoucího manžela a tento jsme krásně pořešit. I když vám třeba řekne, že chryzantema je růže, to je v pořádku, jo, takže... Ale to jsem měla vědět dřív. Ale ne, já jsem s tebou komunikovala hrozně ráda. Takže ne, já jsem byla ráda, že jsem si to obstarala u tebe, ale možná by to, protože na tu svatbu ono se to nezdá a já jsem tam měla někoho, kdo se mi na to staral. I tak toho bylo hrozně hodně, no. Představ si, že bys měla ještě dělat samotná květiny, ty by se úplně zbláznil. Já jsem tam nějak zakomponovat tu břízu, jestli si pamatuješ. Ano. A to byla jakoby jedna věc z těch, jakoby z toho... To Lucka měla vyloženě požadavek, že tam chce mít tu břízu, tu kurvu. Tak jsme ji tam zakomponovali. Já jsem původně chtěla dělat tu savobránu jakoby z břízy a pak to bylo ale strašně těžký na výrobu dostat to tam, aby to bylo hezký. Tak já jsem toho odpustila, ale neodpustila jsem si to, že tam tu břízu prostě nějak chci mít zakomponovanou. A tak jsem se přece obrátila na tebe. A to je právě ten crazy nápad, který já jsem říkala, to je skvělý. A normálně jsme mysleli, že jsme dali prostě přehoz na stůl, vazičky a u toho prostě kousíčky té břízy, to bylo prostě wow, jako kouzelný, ještě svíčky vlastně jsme tam dávali. Ten průchod měl vlastně tu kůru tam a dávalo to celý opravdu koncepčně jako smysl, ale mi tam hrozně hezky nenásilně zapadlo. No, my jsme tam na louce trošku řadili, protože jsme tam museli prostě dělat slavobránu uprostřed a potom vlastně já jsem si ještě vymyslela, že prostě ty kytky uměle, teda, co jsme tam měli a i s pampasem budeme píchat prostě normálně do travy. Takže teďko fotograf tam chodila a ptal se, Míri, co to tam děláte? No a já teď prostě v ruce měla nějakou tušku, teď jsem to tam prostě dělala dírku a teď jsem tam strkala tu květinu, takže to bylo hodně vtipný. A to ještě teda dodám, když jsi zmínila fotografa, mě to pofotil Jan Žirovnický, on jako fotí Oktagon, takže ten je podle mě zvyklý na ledacos
takže takže jestli se tě ptal, jako co to tam děláte. No, trošku mě mrzí, že jsem tady těch příprav jako nebyla, že protože jako nevěsta se nedostane. Ale to bylo krásně, jako to byl fakt hezký zážitek. To je, hele, to mám radost, že si vlastně z mojí svatby z těch příprav. A takhle, ještě mi napadá, je to stres pro tebe, tady ty přípravy, nebo si to užíváš? Vůbec, já si všechno užívám, jako já vlastně i ten stres beru tak jako sportovně, dobrý, bože, tak se nic nestalo, nikdo neumřel, tak to je dobrý, jako... Já to beru všechno pozitivně, i když prostě některé věci vás dokážou jako úplně vytočit, úplně prostě do nekonečna a třeba spíte někdy jako 3 hodiny nebo 4 před svatbou nebo máte větší prostě svatbu, tak to je jako hodně velký stres. A nebo když si domluvíte prostě holčinu, která vám přijde jakoby na výpomoc a teď prostě těsně před tím, než tam jedete, tak vám zruší jakoby službu a vy vlastně musíte jakoby vykonávat práci za 2 lidi, protože jen tak narychlo nikoho neseženete, tak to jsou jako pořádné stresy, ale už jsem se i s tím naučila pracovat. Takže už mě asi nic nezaskočí. Ani nevytočí. Ano. Když jsme u těch svadeb, děláš víc vlastně svatby, nebo nabízíš i jako jiné akce? Jaký máš? Tak teď se ti hodně rozpovídám, protože máme toho daleko víc. Vlastně začínáme uměleckou artovou květinou, flower boxy. Potom děláme balonkové výzdoby, teďko hodně, opravdu ten aerodesign. Děláme svatby, eventy, dodáváme kitky prostě na jakékoliv eventy, jo. A potom já jsem se ještě nezmiňovala skoro nikde, Lucka to taky neví, já jsem i malířka. Takže vlastně, takže vlastně, když dostaneme poptávku na nějakou akci, třeba dětský nějaký prostě koutek a u toho je nějaká postava, třeba nějakého prostě medvídka, který bude asi třeba metr velký, a je tam nějaký prostě obrázek medvídka. Takže v momentě, když já toho medvídka neseženu ve velkou obchodě, tak já ho prostě namaluju. Jo? A pak vlastně vyřežu to z dřeva a pak to prostě obarvím, takže hotový kus, jo? Potom ještě nevíš, no. Koukám teda, s očima hodně. Ano, hodně to dělá. Tady ta tvorba? Třeba vytvořit takový jako kus, tak trvá třeba 3-4 hodiny, ale pak to barvení veme trošku víc. Ale já to dělám většinou, když jako mám čas za prvý, za druhý já si to všechno dělám hodně dopředu. Protože vím, že v létě třeba mám jako svatební sezonu a já se nezastavím, protože fakt není ani čas, tak asi tohle to udělám prostě, když mám poptávku za půl roku dopředu, tak asi to jako naplánuju tak, abych to všechno jako stihla. Takže já jsem hodně jako plánovač dopředu. Tak to je dobře, ano. To řečí jako čas hodně dělat jako ve spěchu. Takže spíš prostě fungují formou uměleckého ateliéru, kde nabízím jakoby strašně moc všeho. A částečně fungují jako i půjčovna, protože prostě když přijde svatba a oni chtějí obrusy na stůl, tak prostě dobře, zařídíme, poskytneme, nebo vázíčky. Mám menší skladek. Jo, ještě máme i slavobrány, takže pro nevěsty dokážeme i nabídnout moje slavobrány, které mám nakoupené a prostě opravdu kompletný servis, aby ta nevěsta nemusela stresovat a nemít na svatbě třeba takový ten starobílý hexagon nebo prostě klasický kruh, neříkám, že je to takový jako starý, ale přijde mi to trošičku takový už okoukaný, takže nabízíme hodně moderních jakoby slavobrán. A některý si i vyrábíme. Ty jsi průkopník trendů. Ano. A ano, některý si i vyrábíš a dá se to, jako používáš to vždycky jenom na tu akci, nebo si třeba tu kulisu schováš a recykluješ ji na další akce? Takhle, teďko jsme měli poptávku třeba na balonkovou stěnu, tak jsme proto vyloženě vyrobili velkou dřevěnou prostě fotostěnu a vyrábal to manžel, protože my jsme takový jako trošičku kutilové, společně se podporujeme, vytváříme, takže já vždycky přijdu a říkám, Pavlíko, hele, něco budeme, mám tady zajímavého a on už kouká, co si vymyslela. Ale pak se spolu prostě podporujeme navzájem, že jdeme, prostě spolu to tam brousíme, malujeme, takže já nejsem úplně taková ta holčička zlaté ruce, co jako nic nedělá, jo, takže já dělám absolutně všechno, prostě když tady musím brousit, tak prostě budu brousit, jo. Já si pamatuju, já jsem si na zahradě toho původního bytu, baráku, že stříkala ty lahvičky na tu. Jo, já jsem to viděla.
Ale jo, ale já to mám právě úplně stejně. Já mám ráda jako hezký věci, voňavý věci, všechno jako to, ale pak přesně si klidně prostě zacákám kalhoty nebo něco a baví mě ta tvorba Přesně. samotná. Ano, to je to umění. A jo. Jo, že Jako se jo. začneš prostě, že do toho obuješ a začneš jako tvořit něco wow a řekneš, že to je super. A hlavně to nikdo třeba nemá, takže já miluju prostě vyrábět neokoukané věci. Mhm. Takže průkopnice trendu, prosím vás, jestli opravdu Ano. to navrchnu. Takže jestli máte nějaký crazy nápad, pojďte sem s tím a my ho zrealizujeme. A třeba ještě jsem nezmínila, že děláme i výzdoby vlastně do beauty salonu. Takže když nám grafik poskytne nějaký design a řekne prostě, tady chci modrou stěnu, třeba z nějakého modrého listi. Já jsem viděla, jsem viděla a viděla jsem i někde, že si dělala z pampasu, myslím, že si to Jo, ano. Jo, Rudnická Beauty Place, to je vlastně beauty salon, kde jsme jakoby vytvořili koncept od nuly až vlastně po koncovku, takže jsme dělali absolutně všechno. Normálně jsme dělali třeba na zeď takový křídla, andělské křídla z pampasu a různých sušin. Pak jsme tam dělali lustr celý prostě obálený jakoby do toho pampasu. Já jsem to viděla a jak je to v těch mých barvičkách. Jo, teď ti to oslovilo. Jako fakt děláme strašně moc věci, takže vlastně jednou z těch důležitých je i ta výzdoba do vašeho budoucího třeba salonu, takže můžete nám poslat nějaký třeba výkres, navrch a já se podle toho přizpůsobím. Takže vlastně je možná spolupráce s tebou i v rámci jakoby interiérového designu. Určitě. Takže dokážeš poskytnout nejen ty živý kytičky, ano, ale i jakoby umělý, ale nečekejte rozhodně kytku z To je další věc. To je další věc. My nabízíme vlastně na svatby, obzvlášť třeba mezinárodní svatby, umělou výzdobu, protože ty nevěsty jakoby z zahraničí přijdou a řeknou, že umělá kytka na svatbě, OK, to je super, to je jako v pohodě, jo, takže já mám jakoby nakoupenou strašně moc kytek, takže v tom mém zázemí tam je mraky věci, ale vlastně já investuju jakoby do těch umělých květin tím způsobem, že si opravdu třeba vyberu ty nejdražší kousky, co jsou na skladě. Opravdu. A ten drahý kousek se na to podíváš a řekneš si, ježiš, to je jako fakt pěkně, jako vypadá to jako živý. Jo, takže ve finále jakoby ty nevěsty jsou strašně spokojený, že dostanou jakoby krásnou slavobránu, sice umělou, ale prostě z kvalitních jakoby květin, jo. Není to na první pohled vidět a určitě to má spoustu věcí. Jo. Takže já vyloženě jakoby si kupuju kvalitní suroviny a z toho vyrábím. Tak to je docela zajímavý to takhle vlastně shrnout, že na vlastně tak teď jsem se zasekla, dotvoření. Jo, dotváření, no. Dotvoření vašeho salonu a musím říct, podívejte se právě na Instagram, protože tam je toho víc. Práce a až to uvidíte, tak se nadchnete stejně jako já. Tak to doufám. Prozrať nám ještě, jak s tebou vlastně úplně od začátku až do konce probíhá spolupráce, pokud si tě vyhlídnu právě tak na Instagramu tak ano, tak třeba když mi napíše klient, tak zásadní je si dát třeba schůzku. Takže se sejdeme nějaké příjemné kavárničce a probereme vlastně to, co klient jakoby chce dostat, jaký produkt prostě. Já ho zároveň vidím prostě jako živýho klienta a teďko si říkám, super, tak už mám nějaký prostě trošičku ponětí, co mu můžu nabídnout a tak dále. Tak většinou prostě je to první telefonát, schůzka, případně pokud je nějaká menší objednávka, klienty někde mimo ČR, vůbec nevadí, prostě po telefonu to řešíme nebo přes WhatsApp si zavoláme. Takže já jsem fakt jakoby otevřená komunikaci a vždycky se dá domluvit. A i rychle reagují. A vzhledem k tomu, že tam teda proudí ty emoce, tak je asi důležitý toho klienta nacítit, že jo? Určitě. No. Co je na tvém podnikání nejhezčí a co naopak nejtěžší? Nejhezčí je to, že vlastně dělám tu svoji milovanou práci. Tak co můžu mít lepší v životě, než jako tu moji milovanou práci. Jako, to vlastně nejhezčí jsou ty živé květiny, protože to je jako one love, jakože od samého začátku, takže
Takže tak. A nejtěžší vlastně je ta, bych řekla, trošičku nezdravá konkurence, když vlastně vy děláte produkt. Udělám jenom takový jako malinký příklad. Prostě já třeba vyrobím věnec, dám si s tím 5 hodin práce, vyberu kvalitné suroviny, co znamená ty dražší. Koupím si lepidlo a začnu prostě vyrábět. 5 hodin trvá ta výroba, prostě ten věnec udělám jakoby krásný, bohatý a teď ho třeba prodám, plácnu třeba za 2700, jo. Což vlastně potom podobný nějaký věnec, hubenější, třeba menší, se prodává na internetu za 500, jo. A klient si řekne v momentě, že helejte, tak já to tady mám za 500, proč bych platil tolik a tolik. Ale kdo ti zaplatí těch 5 hodin práce? Nikdo. Jo, takže to je to nejtěžší, to trošičku v tomto světě přijmout a s tím jako se učit pracovat. Kvalita. Jo, kvalita. Kvantita. Přesně tak. Tohle je strašně důležitý, jako a mě tady sedějí v tom podcastu a budou mi tady sedět vždycky inspirativní osoby, které dělají opravdu kvalitní věci. Já ty lidi chci právě podporovat, protože to takhle vedou. A rozdíl mezi kvalitou a kvantitou se občas prostě, nebo vlastně skoro vždycky právě projeví na té ceně. Ale vždycky se vám to vyplatí. Takže to je za mě nejtěžší vlastně, že taková ta nezdravá konkurence, bych řekla. No ale otázkou je, jestli máte stejný vlastně cílovou skupinu, že jo, protože ty se vyselektuješ tím svým specifickým stylem, takže za tebou jako nechodí tak, teď nevím, jak to říct hezky. No tě, jsi jako typická vesnická máňa, ale to To můžeš. Můžu? Dobře, tak já to řeknu. Typická vesnická máňa. V tom smyslu, jako že prostě... Oni jakoby choděj, ale já neříkám, že tu zakazku jako hnedka zruším, to ne, ale říkám, helejte, chtěli byste pracovat třeba za 50 korun na hodinu? Tak oni řekl, asi ne, no. Tak já taky nechci, že jo. Je prostě můj čas taky něco stojí a já jsem takový blbec, že já si prostě kolikrát nechám jakoby dobře, tady dám slevu, tady se okrájím o peníze, ale jakoby ve finále prostě za to můžu já, jo. Pak jako já jsem ten, ano, takže kolikrát jako jsou takový zakazky, když se snažíš dát 100% a stejně to nemají cenu, jo. Jenomže jako ty květiny něco stojí. Taky. Pro ně jezdíš sama osobně, to jsme ještě nezmínili. Kolikrát stáváš, aby ses dostala pro ty nejčerstvější květiny? Jo, já se stávám, přistanu radši třeba dřív, třeba ve 4 ráno, abych v 5 byla jakoby ve skladě a pečlivě si vyberu ty květiny. Pokud třeba jakoby má volnou ruku. Pokud třeba jsme domluveni s nevěstou, že objednáme určité druhy květin, tak tam si chodím třeba na 6, to je v pohodě. Ale když, to je v pohodě, ale pak jako já jsem šťastná, že jsem tam dřív, že vyberu přesně jako čerstvé kytky a je tam boj, prostě se sejdou všechny floristi najednou, prostě tam jako trháme květiny, kdo chytí lepší kus, jo. Takže nikdy to je jako až vtipný, ale jako já jsem fakt ráda, že to můžu takhle jako odjet, přivést, vybrat prostě. Já se třeba květiny testuji, že tohle to nevydrží, tohle vydrží, tohle jako kolikrát to říkám i klientům, že helejte, třeba jo, pivoňka na svatbu je super, ale jako třeba když je hodně jako dusno, horko prostě a do vázy pivoňku dávat na svatbu, tak to je jako trošku zabiják, jo. Protože jako, když je tam jako, vem si 35 stupňů, teď tam dáš prostě chudáka kytku do vázy, takže to úplně zvládne, jo. Takže vlastně lidi můžou očekávat, že jim dáš i prostě tu zpětnou vazbu, pojďme jako, chtějí tam pivoňky ty, ale víš, že zrovna prostě bude tolik a tolik. Když bude hýc, no, já jim jako úplně nerozmlouvám, protože jsou klienti, kteří řeknou, my jsme s tím v pohodě, dobře, já vám to tam dám, ale vždycky je prioritně jim vždycky říct, že helejte, tahle ta kytka jako úplně nevydrží. Jo. A další věc, potom vlastně takový to, nedáte mi tu kytku levnějc, bohužel, jo, já tu kytku strašně ráda koupím radši čerstvu, než ze slevy, protože kytka ze slevy ti vydrží kolik? 2-3 dny. A já to nechci prostě, já chci, aby můj klient po té svatbě si vzal ty kytky domů a ještě si ji třeba týden užíval, jo. Pro mě není priorita prostě zařídit tu svatbu a to je právě ten servis. A pak jako ty kytky vyhodit. To je ten servis, protože já si na to fakt jako potrpím, ať jako dostane nejčerstvější kytky a fakt tu kvalitu. Takže ještě shrnu k té ceně je
tvoje cesta do skladu, výběr těch kvalitních kousků, Ano. který vydrží nejen ten den D, ale aby se z nich ta nevěsta těšila, protože na to stojí nějaký penízky, tak aby se z nich ta nevěsta těšila ještě nějaký dny. Nějaká cesta do toho skladu taky. Určitě. Čas pro tu výrobu, čas pro to aranžma, nějaká komunikace s tím klientem. Určitě. Tady se všude odráží teda ta výsledná. Je, no, přesně tak. Jenom a že si myslím, že kolikrát si člověk řekne, no tak co to je, koupím Jo, dám si to tam. Není to tak, no. Není to tak, jako s tím je hodně práce a ono bohužel, jakoby ten klient to nevidí, jo, nevnímá, on si řekne, jo, přinese tu kytku, strkne to tam, dobrý, ale to vůbec není, protože vy musíte přivést, vyčistit od zbývalých listů, protože já třeba listí úplně moc ráda nenechám na kytce, protože vlastně jí berou zbytečnou energii. Takže radši to prostě trošičku očistím a pak to dám do vázičky, nebo případně, když máš úplně holý stonek a kytku, tak to tam prostě musíš jako celý čistit a všechno to chce jako čas a práci a jakolikrát prostě si říkám, dobře, někdy přijde klient a řekne, já mám omezený budget, tak říkám, dobře, já jsem přizpůsobím tomu budgetu prostě, že udělám to na míru. Proč vlastně jsme Miri Flowers Art? Protože já všechno dělám na míru, ale vlastně kolikrát si zase ukrojím z toho výdělku, protože si říkám, dobře, tak klient se chce vyjít prostě do takové ceny, tak se prostě oberu o peníze sama sebe. To je jako vlastně hrozný přístup teda, že jo, nebo jakoby přístup, já tě chápu, já to kolikrát dělám taky, jo, že prostě ty kytky opravdu musíš koupit, opravdu je musíš dát péči, jako tam se to uříznout nedá, takže kde to máš uříznout? No, u sebe, že jo? Jo, přesně tak. A pak si vlastně ještě platíš nějakou pracovnu, protože já mám umělecký jakoby ateliér, kde vlastně mám všechny ty věci, takže ještě spousta peněz platíš do pronájmu a pak ještě máš prostě takový klasický platby jako OSVČ, jo, zdravotko, sociálko a prostě to naskáče, jo, a odkud to máš jako vzít. Takže... No to je pozadí, který lidi nevidí. Možná je to jako dobře, že do toho nevidí, ale čas od času to zmínit, že to opravdu není, že mi někdo domů přiveze kytky, který hrá pár šupů a pak vám za jako spoustu. Přesně tak. Ne. Jo, je to hodně prácný. Ale já to mám ráda prostě, to je moje práce. Ježiš, to je hezky. Z tebe je ta energie, jako, že tobě to opravdu můžu a myslím si, že i diváci mohou věřit, že na tobě už jako od té doby, já jsem tě poznala, tak to z tebe jde prostě. Je ta spokojenost. I přesto, že tam jsou občas v každý té práci nějaký. Všude jsou chytáky nějaký, nebo jak takže se to... Je to hezký, že ti to jako baví a jsem moc ráda, že ses našla takhle. To je vždycky hrozně hezký kolem sebe lidi, kteří to tak mají. Já třeba i podporuju ostatní lidi, kteří jako chtějí dělat nějaké své podnikání a nevěří si a říkám, proč? Prostě musíte začít, musíte tvrdě makat. Jako. Ty začátky jsou hodně bolavý, hodně nároční, ale pak ve finále jste úplně šťastný člověk a jste panem svého času. Určitě. Jako takhle nebudu říkat, že ty začátky, přesně jak říkáš, jsou tvrdý. Protože děláš tu svoji práci, teď prostě se to učíš, teď se učíš, musíš do toho se ještě naučit třeba nějaký způsob marketingu a právě komunikace s lidma. Je to hrozně moc. Je to jakoby obrovský stres a šok pro tebe samotnou, protože třeba u mě, v mém případě, když jsem prostě 7 let byla mimo čere a teďko jsi prostě na focení nebo na podiu, na molu prostě děláš úplně jinou práci, teďko se vrátíš a řekneš, aha, tak teďko musíš začít fyzicky pracovat. Což jako já jsem se toho nebala, protože já jsem celý život úplně jako fyzicky v pohodě s práci, jo. Ale bála jsem se, jestli to jako ten člověk pochopí, to moje umění, jo, takže jako... Ale překonala si to. Ano. A vrátila se tě to. 1000krát. To je krásné. Yeah. Vzpomeneš si na moment, kdy jsi cítila, že ta tvoje práce není jenom o květinách, ale o emocích toho člověka, jakoby ptám se konkrétně na nějaký moment, který pro tebe byl fakt silný a zapamatovatelný? Tak ten moment nastane skoro u konce každé zakázky, když vám klient zavolá a řekne, Míri, já jsem tak strašně spokojená. Tak vlastně to poděkování, ta vděčnost, to je asi nejvíc, co může být a jako řekněme tomu z 95%, to jsou většinou prostě spokojené zákazníky. Jako všude se to stává, že někdy jako přijde nějaký zákazník a řekne, jo, jak jsem to takhle nechtěla, jo, tak jako
Jasně. To Prostě jsou případy taky, no. 80/20. 90/10. Trošku. Ještě bych se možná vrátila zpátky okrajově k Miss. Ano. Cítila jsi jakoby nějaký určitý druh jako pocty, že si tě vybrali, že se toho můžeš zúčastnit, takovýhleho jakoby velkého projektu, který vidí spoustu lidí, a byl to pro tebe moment, kdy jsi si řekla, že to už není jakoby malý projekt ve smyslu svatba pro soukromí osoby, ale že už je to velký zajetý produkt a že ti to může nabídnout zase jakoby nový dveře? Já jsem jako u každé práce cítila, že to musím odvést prostě dokonale. Že jako mám pro to dát jako a udělat 100%, možná i víc. Takže vždycky vlastně mi to přijde hrozně takový jako příjemný u srdíčka, že prostě zrovna mě si vybrali na takto velký projekt a já se toho nesmírně vážím. Takže až do teďko jsem za to strašně vděčná a opravdu jako není co víc dodat. Sebou vlastně sezónu. Myslím, že 4. 4, já myslím, že 3, už 4. No. Myslím, že jo. Tak to je taky hezký, že vlastně tu odvádíš prostě tak dobrou práci, že se s tebou počítá i na ty další ročníky, to je krásný. Tak to samozřejmě. Co bys teda, já tě vnímám jako úspěšnou osobu. Myslím si, že už jako může vzít otázkou, vždycky říkám, co je vlastně jako úspěch, jo, někdo bere za úspěch, že každý má svoje hranice. Každý má svoje hranice, každý to vidí jinak. Ale pokud se tady sedíme tady spolu, aby jsme probrali to tvoje podnikání, tu tvoji jedinečnost a to, že právě si od začátku, od nuly vybudovala nějaký úspěšný podnik. Ano. Co bys teda v této už fázi poradila někomu, kdo by chtěl tvořit v kreativním oboru, v jakémkoliv? Tak tvrdě pracovat. To je základ. A to je základ a hlavně se nebát vlastně komunikace s lidma, protože některý lidi mi přijde, se bojí někoho oslovit nebo se bojí prostě navázat nové spolupráce, jo? Nebo se bojí popovídat tamhle s holkou, která prostě někde jako se objeví v lokaci, jako nebojte se toho prostě, seznamujte se. To seznámení, ty kontakty taky hodně jsou o tom, že vlastně život vám nikdy nepošle jen tak lidi jako na blind, to ne. Prostě nic není u nás vlastně v životě jen tak jako samozřejmost. Je to jako vzácnost, prostě potkat každého člověka je něco jako wow, protože třeba nebýt tebe, nepotkali bychom se spolu, tak tady neděláme takhle zajímavý podcast, jo, takže berte si z života absolutně všechno. A opravdu se nebojte, jako ano, třeba mě trvalo 5 let, než jsem to rozjela až do tady té fáze, co mám teď, ale pokaždý, když jsem byla kolikrát jako v minusu, jo, což vlastně udělám zakázku, nepropočítám to dobře, skončím v minusu, jo, takže jakoby i přes tady ty minusy se nebojíte prostě. Dobře, tady uděláte minus, ale příští zakázku si to pečlivě propočítáte, ponaučíte se. Takže důležitá věc je i to ponaučení. Z každého odvedeného díla prostě ponaučení. Takže je opravdu tvrdě makat, seznamovat se s zajímavými lidmi. Jo, ten a bude dobrý. Zajímavý lidi a je důležitý to ale vnímat, jako vidět to, být tomu otevřený, tomu případnému seznámení. Co bys poradila sama sobě do toho začátku? Představ si, že jsi ta začínající, jdeš do toho. Co bys si jakoby poradila, abys to měla jednodušší tu cestu? Tak to je hodně zajímavá otázka. To ani nevím, co bych si poradila, opravdu. Protože nejsou třeba nějaký momenty, který teď už víš, že bys dělala efektivněji, takže bys řekla tomu mladšímu, dělej to takhle. Jo. No, na začátku byly takové momenty, co jsem se vlastně bála vést sociální sítě. Já jsem se hrozně bála vlastně, přitom jako já jsem projetý tvář, jakože prostě s modelingu dennodenně před kamerou, jako jo, neříkám, jakože prostě pořád prostě nějaký nabídky, focení, natáčení a pořád jsi prostě v kontaktu s kamerou. Ale přitom ve svém podnikání na začátku, já jsem se bála
ukázat sebe s nějakým produktem. Dát tu tvoji tvář společně s tvým produktem, jo? Tady to propojení a vystoupit. Přesně, vystoupit ze své komfortní zóny a víc prostě tu svoji tvář jako dávat najevo, že já jsem ta, co vyrábím ty věnce, protože v jednu chvíli mi psal klient, že prostě jo, tady vidím na stránce nějaký ty věnce, co vy vlastně děláte, tak já jsem jako dělala v tu dobu i květiny, ale kolikrát jsem ji uvázala a říkám, to se mi asi nelíbí, tak jo, to tam nebudu dávat. Jo, a to byla chyba, protože vlastně teďko zpětně se vrátíš na ten Instagram úplně dolů a říkáš, jo, tady jsou ty začátky, tohle to jsem tam měla, jo, tak teďko vlastně kolik fotek jsou pryč, já jsem to nezveřejňovala kvůli tomu, že jsem se jako trošku jako stydila, nevěřila jsem si, takže asi bych si poradila víc si věřit. Já teď poslední dobou nemám moc ráda ten hype těch sociálních sítí, takhle, jakoby sledovat trendy dobře, chápu, že to funguje, ale všude mám všichni něco raději, každý je odborník na všechno, kdybychom se tím měli všichni jako řídit, tak se prostě zblázníme, ale co teda můžu předat, a to koluje právě i teď na tom Instagramu a je to pravda, nebojte se nebejt perfektní. Ano, to je ono. Nebojte se nebejt perfektní, protože to jako jinak nezačnete. Prostě nikdo na začátku není perfektní. Mozart, než začal vlastně vydávat ty svoje skladby, tak jako skoro 10, nebo já teď, abych neřekla špatný číslo, ale hrozně moc dlouho, několik let, jenom opakoval skladby, které už byly jako napsané. To jsem neviděla, vidíš. Takže taky nějak jako začal a nebyl strašně dlouho vidět, ale tím, že trénoval, tak získal prostě nějakou že důvěru v samu sebe, věřil si prostě víc. A je to legenda. Takže svět je to pravda. A hlavně taky třeba teďková ti svět prostě nabízí strašně moc všeho, co máš dělat, co nemáš dělat. A vlastně člověk ve chvíli se ztrácí sám v sobě. Co vlastně jako, jo, tak teďko se chci natočit na Instagram, nenaličená a teď to tam dát a teďko si řekneš, že já jsem nenaličená, jak to můžu vůbec zveřejnit, teď všichni uvidí, já jsem nenaličená a to je v pořádku, prostě to je tvůj život. A to, že jsi nenaličená, to je taky v pořádku, jako. Já jsem na to, takhle, já jsem nedávno vydala takový příspěvek, kde o tomhle mluvím. Já jsem to hrozně oddělila, já jsem si furt říkala, to musí být prostě profesionální ten Instagram, musím tam vždycky vystoupit jako profík. Ne. A naopak si myslím, že je to vlastně lepší, jo, protože když my teda ženy se prostě předtím ještě chceme namalovat, že jo, takže to je to tak. Který tomu jako věnuješ navíc. Namalovat vlasy, obliky, než se nějak ty chlapi to mají takový jednodušší v tomhletom. A teď teda třeba já mám taky dítě, mám syna a teď vím, že mám teda omezený čas na to, abych to video natočila. No tak to jsem ve stresu, že jo, potom. Ano. Ale když to vemu přirozeně, no tak nejsem nalíčená, no tak nejsem perfektní, odtočím to, no tak to vlastně dělám v klidu. Takže a je to na tom strašně znát. Je to tak a vlastně ty ani nemusíš, prostě nechceš dneska zveřejňovat nějaký video, tak ty to ani nemusíš vůbec prostě, nebo chceš být potichu, můžeš být potichu, prostě každý ti navazuje, že musíš něco zveřejňovat, musíš něco dávat, jinak ti ten produkt nekoupí, neobjednaj určitě, protože jako všechno má svůj čas, takže všechno má svoje načasování, to je důležité. Určitě, nestresujte se prostě těma Přesně radama. tak. Jsou to rady a neznamená to, že se tím musíte říct. My vám něco poradíme, ale samozřejmě ale dělejte si po svým. No, každému funguje něco, jako kdybychom všichni aplikovali to stejný dokola, no, tak prostě tak jsme všichni stejní a v tom ten výběr, že jo, nemám, pak vidíš, na kým se jim obrátit. Je to tak. My se blížíme k závěru. Je mi to trošku líto, protože se rozpovídali, viď? si krásně rozpovídali. Prozrať nám, jestli je před tebou nějaká jako významná akce, na který bychom mohli vidět tvoji tvorbu. Tak to teďko nedávno zrovna jsme dodali květiny do WV Hotel v Praze na Václaváku. To je vlastně hrozně známá síť hotelů WV Hotels, takže vlastně ve Florencii a v Paříži a vlastně i tady ta v Praze. Tak my spolupracujeme s hotelem v Praze a dodali jsme teďko čerstvě zrovna jarní dekorace do vitrín, kde je zakomponováno mé umění a tam vlastně jsou společně spojený jakoby ty kvalitní umělé květiny a stabilizovaný mech a potom vlastně i nějaké sušiny, takže tam je
trojkombinace toho mýho umění. A je to přímo ve vitríně, takže až půjdete po Václaváku, tak se jako podíváte na po pravé straně, když půjdete od koně, tak jsou oba dva ty výtvory vlastně tak jako hezky ve vitríně. Já bych málem zapomněla, jestli ti můžu poprosit, že mi hodil tamhle tu kytičku. Já si na tvojí tvorbu... Ježiš, to tady máš ze svatby, ne? Ano, ze svatby. Hezky. Tam vlastně měl můj manžel takhle. Doklopy. Myslím, Je, ano. tak to už je taky... Už je to teda chudinka, už začala to stěhování, tak je trošku pomuchlaná, ale je to pro mě prostě vzpomínka. Tak to jsem ráda, že jsi tak hezky uchovala. Lucka a hlavně měla prostě podmínku tu lososovou barvu a ty bežové, tak jsme to tak hezky jako spojili. Tak to je roztomilý, že jsi to takhle jako schovala. No, vidím vždycky, když to potkám, tak vidím tebe. Tak já to tady položím. Děkuju. A jsem, no prostě v tomhle byla ta svatba nádherná. Kdybych se náhodou chtěla dávat znova, jako že nechci teda, ale kdyby náhodou, tak znova prostě volím tebe. Dobře, těším se. Doufám, že bys měla kapacitu teda. Určitě, no to hlavně hodně dopředu, protože... Tak hodně dopředu, protože letní sezóna teda... Je v plné proudu, přesně tak a hlavně už třeba teďko si mi se běhlo to termín 8.8.26, prostě už 3 svatby na jeden termín a já jsem 2 svatby bohužel musela zrušit, protože já nedokážu prostě vzít 3 zakázky na jednou, prostě já se chci věnovat jedné zakázce, být úplně v klidu a vydat prostě 100%. Tak ty tam takže jako by to opravdu děláš osobně, ty nemáš jako kolem sebe nějaký velký tým lidí, to ještě je důležitý na závěr zmínit, že to seš ty. Nějaký tým vlastně pomocníků je, jakože na čištění květin nebo prostě na mytí vazíček nebo prostě na žehlení ubrousu, to jako je. Ale jako by tu hlavní práci, to vázání květin, to je všechno na mě. Protože to já jsem úplně haklivá, kdyby někdo něco jako uvázal a nebyla to já, tak to ne. Jako. Já opravdu prodávám to umění a já nechci, aby tam prostě někdo jen tak něco strkl a řekl, že prostě to udělá mi ne. Takže můžeme se spolehnout, kdokoliv, kdo si objedná tvoje služby, tak vlastně ty to vždycky osobně povídáš. Ano, přesně tak. Výborně. Tak tím bych asi zakončila naše povídání. Tak já děkuji za takhle krásný podcast. Ráda jsem ji viděla a děkuji i vám, že se budete dívat ten podcast náš a doufám, že se nainspirujete taky. A že jste si k tomu udělali to kafičku, že jste si udělali krásnou chvilku, že vás Mary mohla právě nainspirovat a že se tam třeba mezi vámi najde někdo, kdo se v Mary tvorbě vzlídl. Přesně tak. A já se budu těšit na případnou spolupráci. Další průvoj. Od toho jsme tady. Ano, tak se mějte hezky. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. Tak to bylo fakt. Děkuju. Já taky děkuju.